Mezi soutěžícími se letos objevilo hodně známých tváří z minulých let. Bol mezi nimi aj David Mavungu Mbudi, který se minulý rok dostal do konfliktu s Luciou. Pico, čau. Já jsem čistá duše, úspěchu, celý úspěchu, já mám to. Zdravím tě. Jakuba, si pamatáš? Nezapamatuje, neznáme. Já jsem Pražák. Jo. Máme. Dobrý den. Ahoj. Lucia byla v pohodě? Já jsem v pohodě. Zatím dobrý. To je pro Luci, myslím, velký zážitek, dárek a ona se těší. Nebo. Jaru, v pohodě. Pohodě. Uvidíme. Jerusi, pohodě. Laoš. Laoš, pohodě. Dobrý den, diváci. Hodně úspěchu, hodně zdraví a pokoj vám. Jmenuji se David Mavungu, čistá duše. Já se strašně omlouvám, ale já jsem se prostě rozhodla, že opravdu letos se nenechám nachytat. Já jsem na pána opravdu myslela několik měsíců a nemůžu ho vyhnat z hlavy doteď. Je mi z něho špatně a já omlouvám se, tentokrát dělám dvůj fork, ale jdu do háje. Miluje si. Jdu do háje. Miluje si. Posting je. Nezajímá. Miluje si, láska. Je to. Na dobrotu, na žebrotu. Já jsem tady loni nebyl, co se dělo v loni? Už, já ho vidím a je mi zle. Je pravda, že... Zas tady je, ty vole. Lucia byla postingě. Evidentně ty spomenky minulého roka... Nesnáším tady ty energie, hnusný, odporný. Lucka o vás vyprávěla během natáčení, že jste jí napadnu? Ne. No ne, tak přesně jaké to vypadá, když se ptají potom policie, jo. Jste jí napadnul, ne. Jenom... Ona to chtěla takhle. Jenom mluví na oči, na dobrý svědomí. Protože já jsem čistá duše. OK, pojď zaspívat, pojď. Ať to tam, Mišo, a je to. Nikdy v životě mě nikdo tak nerozhodil jako ten člověk. Samozřejmě to nikdo nemůže vědět, kdo ho neviděl. Ale to je... zákeřný, nebezpečný, jedovatý stvoření, k kterého se budu zase dlouho prostě dostávat. Já nemůžu, já se na to vzpomenu a normálně mě brní mě pusa. Děkuji moc. Já ho prostě, toho člověka nemůžu vidět, je mi z něho zle. Je mi z něho prostě zle. No, pesnička nic moc, priatelu. Nic moc, protože jak se býváte pesnička a kapela. Nemyslím si, že máš budoucnost v našem talente. U mě to nie. U mě to je ne. Žiaľ, dovidenia. Kačo životi dá. Živiote, náhoda, jako věříš Ježíš Krista, živiote na... Děkujeme. A tady tudy, tady tudy, ano, tudy. Tady tudy, tady čau, tudy. Čau. Lucia Bida, nechci, co mám dělat? Nechám prostě, že vůbec mi to dovolí, aby jsem přišel. Aleluja, nečahuje.